Jsi na bříšku, jo? Líbí se ti to? Moc ne, viď? Karliku. Pojď, oteď se trošku. Karliku. Nelíbí se. Karličko. Opři se trošku a otoď hlavičku. Dej si ručičky tak. Šup, zvedáme. Nejde to. Tady. Hele, tady je. Šup, tady, otoč se. No, zaber. Zaber. Zaber, zaber. No, ještě. To je trošku. Šikulka, no. Zaber, no, zaber. No, ukáž mi. Tady tu ruku si popři. Šups. Nejde to. Ah.